Potkají se v baráku dva sousedi a on říká, dobrý, prosím vás, vy bydlíte nade mnou? A říká, jo. A vy máte stejný byt jako já? A on říká, já nevím, jestli mám stejný byt, já mám 63 metrů čtverečních. No, tak to je stejný. A vy jste tapetoval minulý týden, ne? Jo, tapetoval. Hele, a kolik je potřeba rolí těch tapet? 8. Aha, tak jo, díky, naschlé. Potkají se druhý den a si děláte prdel, 8 rolí, ty vole, mě 4 zbyly a on, mě taky. Vole. No a sedí dva Pražáci v Brně v hospodě a přijde k ním Brňák úplně vylitej a říká: Poslouchej, nejste vy náhodou cajzlí pobouchaní? Pražáci? A on, jo, my jsme z Prahy, no. Jo, a líbí se vám Brno? Říká, jo, hezky opravený, hezký město. Jo, dobrý. A co Starobrno, chutná vám? A on, jo, to je jak plzeňský, skvělý pivo, jo. Jo, to je dobrý, no. Ale stejně dostanete do držky, jo. Vyleze doktor z ordinace do čekárny a říká, prosím vás, kvůli evropskému nařízení, kvůli GDPR, nesmím říkat jména pacientů, takže ten pán s tím siflem, pojďte dovnitř, prosím. To znají hlavně v Ostravě, tohle, ale ptá se chlapeček maminky a říká, mami, a ty jsi vždycky chtěla chlapečka, anebo si radši chtěla holčičku? A máma, no upřímně, já jsem si chtěla jenom umýt vanu. No a sedí na lavičce 93letý pan Otakar, vedle něj sedí jeho 91letá manželka Emílie a ona říká, tedy Otakare, to si mě včera překvapil, jak si ke mně večer lehnul a 7krát za sebou ani si neodpočíval. A on, kurva, já se kvůli té skleróze ujebu k smrti. Dva kamarádi se baví a on říká, hele, ještě žijete nový rok, protože já navrhnu v práci, aby jsme přestali testovat ty naše výrobky na zvířatech. Jako. A on říká, proč, to je jedno, vole, to dělá celý svět, vole, to dělá celá země koule. No jo, vole, ale ve farmacii my děláme kladiva, vole. Aby nezůstali pozadu bačovský fóry, tak policajt hlídá úplně takovou prázdnou silnici někde u Liptovského Mikuláše a nikdo nejezdí, jak se tam nudí a najednou slyší vrčet motor, tak koukne do dálky a teď vidí 120 Škodovka, jak kličkuje po té silnici a spadne do škarpy, vycouvá na silnici, rozjede se, jeb do stromu, zase zacouvá. Tak vyndá tu plácačku, zastaví, teď kouká, za volantem bača ožralej, na zadním sedadle ovce svázaná. On říká, pán vodič, vystupte si z vozu. A ten bača, víš, já jsem najebaný jako kokot, pojď do auta. No, Pražák jde za svým kamarádem za bačou na Slovensko a ten mu říká, no a čo vianočné darčeky? Vybavený? A on, jo, letos jsem koupil manželce nový auto, ta bude čumět, hele. To bude... Jo, a prstýnek s briliantem. No a když jí náhodou bude malej, no tak sedne do nového auta a zajede si ho vyměnit. A on, jaj, pěkný, no. Já jsem mu jej koupil nové papuče a vibrátor, no. No a či jej papuče budou malé, nech se pojebe. No a bača si opravuje ohrádku s těma ovcema a teď jde okolo farář do kostela a dobrý den. A on, jaj, dobrý den, kolega. A on, čo? Kolega? Aký já jsem váš kolega? Já jsem kňaz, já jsem farár, vy jste bača. A on, no a čo? Obaja jebeme svoje ovečky.
Potkají se dva kamarádi, jeden říká, hele, co je s tebou, ty, když jsi nebyl na Silvestráně v hospodě? Ne, ty jsi tam nebyl už asi měsíc, nebo? A on, víš co, já podnikám, jo, a teď ta doba je taková... Skáču kolem té firmy 20 hodin denně, já nemám čas ani chrápat, na to šít do hospody pak ještě. A co děláš? Bordel jsem si otevřel. A dobrý? Jo, barák furt plnej. Zaplať pánbu, ale furt je nějaký schánění, lítání, běhání. A jaký tam máš ceny? Oral 1000, anal 1500. A normálně? Normálně ne, já jsem tam zatím na všechno sám. Jo.